Finský komunikační gigant Nokia hodlá zareagovat na nepříznivý vývoj segmentu smartphonů, a to uzavřením strategického partnerství se společností Microsoft. Podle dohody by Microsoft do mobilů dodával vyhledávač Bing, zatímco Nokia Maps by zase tvořili jádro mapovacích služeb. Nová strategie znamená, že současné operační systémy používané v chytrých telefonech Nokia, tedy především systém Symbian, budou postupně odsunuty na vedlejší kolej. O tom, jak plánované partnerství Nokia s Microsoftem ovlivní konkurenční boj mezi výrobci smartphonů, teď budu mluvit s Filipem Kuželem, šéfredaktorem serveru Mobilmania.cz. Dobrý den. Dobrý den. Je možné ten plán na uzavření strategického partnerství interpretovat jako přiznání Nokia, že operační systém Symbian prohrává souboji s Androidem firmy Google a iPhony firmy Apple? Ano, a nejen to. No, vlastně přiznává své selhání vlastně v celém segmentu smartphonů. Dokonce ředitel, je generální ředitel, prohlásil, že zaspali o několik let, takže ano, můžeme to tak brát. No a jaké šance na úspěch dáváte tomu strategickému partnerství Nokia s Microsoftem v konkurenčním boji vy? Já si myslím, že šance jsou tam velké, protože i když obě ty firmy v posledních letech nejsou v nejlepší formě, tak spolu si myslím, že můžou dokázat mnohé. A komu to víc pomůže? Kdo na partnerství Nokia Microsoft podle vás spíš vydělá? Finský nebo americký koncern? Já si myslím, že obě firmy si prospějou navzájem a opravdu jim to prospěje oběma. A hádat tady dopředu, jak to bude vypadat, komu to prospěje více. A jaký tedy bude další osud onoho operačního systému Symbian? Nokia ho údajně chce dál prodávat. Ano, tak těch telefonů budou vyrobeny ještě 100 tisíce, možná i nějaký ten milion, ale v těch příštích letech to vlastně bude ubývat ve sebe těch Windows Phones. Nokia chtěla zavést nový operační systém MeeGo. Co bude s ním? Tak oni i tenhle systém posunou na vedlejší kolej. Nicméně z takových zákulisních informací už se ví, že mají hotový telefon. Takže ten telefon ještě bude představen. Ovšem generální ředitel Nokia řekl, že to bude jenom takový pokus, jenom takový výhled do budoucna, aby prostě se nesoustředili jenom na Windows telefony, takže budou zkoušet i MeeGo. Když mluvíme o tom segmentu smartphonů, jaké novinky se dají tady očekávat v nejbližší době? Myslíte od Nokia? Ne, obecně. Obecně jaké novinky? Tak teďka se do smartphonů vlastně dobývají 3D displeje a 3D fotoaparáty, případně 3D kamery, takže to je takový jeden z takových trendů, který očekáváme teďka na kongresu v Barceloně, a pak to budou taky vícejádrové procesory. Začneme dvoujádrovými. Vysvětluje Filip Kužel, šéfredaktor serveru Mobilmania.cz. Děkuji za rozhovor. Naslyšenou. Není to co naslyšenou.